Takže pojďme to shrnout. Android se stal dominantním systémem na mobilním trhu. Víš, že to všechno začalo v roce 2003 jako nápad týmu okolo Andyho Rubina. Původně vůbec nemysleli na telefony, ale na digitální fotoaparáty. Jo, ten začátek znám. Zjistili ale, že trh pro takový software není dost velký, takže přešli na mobilní technologie. A od té doby to bylo jako jízda, zvlášť když do toho vstoupil Google. Přesně. V roce 2005, když Google Android koupil, chtěl vytvořit otevřenou platformu, která by konkurovala uzavřením systému jako Symbian nebo tehdejší Idol. Cílem bylo zpřístupnit software co nejvíce výrobcům. Tím si získali výrobce telefonů, kteří nemuseli platit licenční poplatky jako u jiných systémů. Mohli si Android přizpůsobit pro své produkty. A to byl velký tah, zvlášť v Asii, kde rychle začali konkurovat, například Samsung nebo Huawei. A každá nová verze Androidu přinášela zásadní novinky. Pamatuješ, jak verze Lollipop přinášela s materiál Designem. Google tím nastavil úplně nový standard pro vzhled aplikací. Materiál Design byla opravdu revoluce. Přinesl jednotný vzhled pro aplikace i pro uživatele. Ale kromě designu se Google hodně zaměřil i na bezpečnost, což je dnes klíčové. Android sice zůstává otevřený, ale bezpečnostní updaty jsou častější než dřív. Přesně. A taky se teď zaměřují na umělou inteligenci. Android se postupně stává systémem, který se adaptuje na uživatele. Android 14 teď umí lépe optimalizovat výkon, spravovat baterii a přizpůsobit se uživatelským potřebám. Je jasné, že Google jde do konkurence s iOS i na úrovni ekosystému. Android už není jen pro telefony. Teď ho najdeme v tabletech, chytrých hodinkách, televizích, autech a dokonce i v chytrých domácnostech. Celý ten ekosystém se rozrostl do několika oblastí. Android se zkrátka stal všude přítomný. Právě díky té otevřenosti a možnosti přizpůsobení, to je jeho největší síla. Ale i riziko, pokud jde o kybernetickou bezpečnost. Google se musí dál soustředit na pravidelné aktualizace a zabezpečení. To jo, ale i když jsou bezpečnostní rizika vyšší než u uzavřených systémů, Android má na trhu stabilní podíl a udržuje svou flexibilitu. A to je něco, co zákazníci stále oceňují. Přesně tak, Android dokázal vytvořit obrovskou komunitu vývojářů, uživatelů a výrobců. Je to jeden z nejrozšířenějších a nejsilnějších operačních systémů na světě a zdá se, že jeho vliv bude jen růst.